Pekelná pantera, tam asi vlastně mě to všechno tak nějak do sebe pasuje, ptát se, proč pantera. Prostě, protože je nejlepší. Protože pantera. Tak. Protože pantera. Mám tady poslední várku fotek. Tu jsem zase teda pro změnu nazval něco jako třeba soukromí. Byl jsem velmi citlivý, samozřejmě. Ctím soukromí. Ano. Muzikantů. Ale ani ne tak soukromí, jako spíš, co vlastně se taky děje třeba mimo kapelu. Mimo kapelní život. To je vidět, že my nežijeme takovým tím klasickým, jak si všichni myslí, že rocker žije, že vlastně nežije, že jenom se potácí v alkoholovém opadu. To my ne. Většinou hrajeme dostihy a sásky. Pijeme. Tohle až jako skautská, jako tak? Šatnička, jako, no, že tak. Opravdu zahrajeme si hry. A Zuzka, to je naše manažerka, to je tam vidět, tak ta hodně jezdí na ty tábory, dělá tu vedoucí, takže... A dělá dohled, zjevně jako na... Dělá dohled, já tam studuju pravidla, takže určík ten jako tohle. No, jako, ale stejně jsme se zrychtovali potom, takže normálka. No, to bylo asi na horách, ne, Zuzky možná. Zuzky, no. Jo, no. Ty děláš grafiku, tím jsem chtěl začít. Děláš spoustu grafiky, nebo respektive, no, spoustu grafiky pro spoustu. To je kurz vizionář, on už tenkrát věděl, co ten Zeman v těch Lánech bude říkat. Tohle bylo prohrat, jo, teda, zakázka prohrat. Ano, ano. To bylo zrovna, jak jsi mě ptal nahoře, na ten tablet, tak to já jsem se ho nakoupil, to je první den a to je první obrázek, který jsem nakreslil. Já jsi zkusil opravdu tou tuškou, ano, jako přímo rejpat do toho, do té obrazovky. No, tak to je pěkný výsledek. Pěkný, víc. A tam se to za tebou, jako ta grafika táhne, jako taky už nějak jako dlouhodobě, nebo třeba už i od studií? No, dělám to, začal jsem to vlastně dělat od civilky, když jsem byl, to bylo 19-20, tak tam jsem byl nějakým propagačním oddělení, tam jsem poprvé viděl Photoshop a Corel a tak. Tam jsem nějak začal s tím něco dělat, no. A narostlo to do... Teď už se tím živím, teď. Teď to vypadá takhle, no. Po těch 15 letech. Teď se tomu zjevně daří i hrát se. Tady se přiznám, že jsem úplně jako nerozluštil vlastně jako o co jde. To je sfocení na druhou desku, když jsme dělali buklet. Mm-hmm. Tak nám Luzka Štamfestová, s kterou jsem kdysi pracoval, tak nám udělala takovýhle jako model, a nevím, z čeho to patlala, takový jako válečního bojiště nějakého, kdy Motofoko útočil proti nám všem. Takže pak se to jenom jako krásně nafotilo, jo? No, tohle je jenom jako část toho. Tohle vypadá fakt jako odporně, no. Tohle je právě taková jako... Je to hezký, ne, je to na bukletu z naší druhé desky, vypadá to fakt krásně, prosvícený, všechno, to je, nám vždycky záleží na tom propojení vizuálu s tou hudbou. Ale tohle vypadá fakt jako spálený, co si. No. To už možná bylo dofoceno. Ne, fakt si to hrozně povedlo. Je to na tom přebalu, kdo má z lidí jakoby tu desku naší druhou, tak to viděl. A nerozpohybovalo se to třeba, jakože třeba pro klip byste pak chtěli jsme, začali? Chtěli jsme původně, ale pak na to nebylo ani ty... Nic. Asi hlavně tohle, no. Sásky a dostihy. Nezbyly sásky ani dostihy, no. No, to je asi Pepíček, no. Ten už umřel. Jsme měli Papoucha. Ten byl bezvaný, ty mi furt les do pusy takhle. Jsem měl 12 let Korelu, jmenoval se Pepa. Jo? Les mi furt do pusy. No. Už taky umřel. Už taky umřel. Hezky jaká uchylka těch kluků z těch tvrdých kapel, že mají po ptáčka. Koťátko. Koťátko. Jo, jo. Mhm. Víme. Když se vrátíme o pár desítek minut nazpět, tak jsme tady zmiňovali nějaký nebezpečí při koncertech. Ano, ano. Co se kdy jak dělalo? Tohle je Ukrajina nebo tohle ne? Je Plzeň. Tohle je Plzeň. To je přímo v tom, jako v pivovaru, když jsme byli na exkurzi Zentai, že samozřejmě. A to jsme hráli i Zentai a tam jsem si hned při druhé písnice jsem si o nějakého kluka, protože jsem stál na kraji toho pory a on stál pode mnou a skákal. A já jsem si o něj jako rozsek hlavu, o hlavu. Čukli jste se. No. A pak z toho byly super fotky, že jo, krev všude, bezvadný úplně. Tak to, to si dostal ve špitále jako šmoulu, jako, že no, jsi byl hodný, jo? No. Zastatečnost. No, protože mi to šeli jako bez umrtvení, tak říkali, že dostanu šmoulu, abych si mohl vybarvit. A předpokládám, že ten koncert si dohrál, statečně. To bylo bezvadný. Chlíštání teda do všech stran, ale... Broňa ten si bral tu krev, mazal si to, pak si chtěl bezvadný. A všichni nadšený, no. Kluk kolaboval. No to je výborný, no. Takových mám víc. Jo, tak to je Honzík. To když jsi šel asi nad bubeníka říct, co hrajete za další pecku, ne? Tak jsi si to tak pohodil. No to jsou ty, jak tam byly ty kytky rozházený. Čelákovice. Jo, takže to není, jako to já jsem si říkal... To je jiný zase koncert. Rozseknutá hlava, tak si teda chlejstal. To si náš bubeník Honzik se bouchnul prostě... Paličkou. Potenciál se roztříkal prsty, paličku, no, už to takhle dopadlo. A ty měl jsi na všechny ty čtyři úplně roztřískaný.
ještě si roztřískal ten buben, to bylo taky bezva. Že mi teďka tak došlo s tou krví, jako to mě docela nadchlo, že si takhle tohleto, jako protože ta desetiletka na krku, tak i a tady teror mají třeba nějaký rituály svoje, jako nebo nějaký tradičnosti. No. Krom toho prostě si záměrně nechat rozšáprout prostě hlavu a pak to pochlejsat. To stačí. Nebo něco třeba, co bylo jenom chvilkovýho. Jako nějaká dementnost, co se třeba vozí vždycky v dodávce, že jo, vydrží to třeba půl roku, nikdo to nechápe, jenom ta kapela. Ty děti, jak jsme podřezávali to, a to už je dlouho. No, to už je dlouho. Pak... To byly opletačky, to si pamatuju, no, to muselo skončit. No. Takže pak už jsme se sklidnili, radši. Jo, jo. No. Hele, asi nemáme nějaký jako ten... Jo, před koncertem třeba víš, jako tak samozřejmě... Největší kliše nějaký takovýhle, no, tak vy třeba si prostě dáte to čelo, nebo... Ne, vůbec nevím. No máme vlastně vždycky, kde je Salma? Jo. Náš kytarista. Notorický straceč Čurá. Čurá, no. Vždycky, jak se to tak má naše, hrát, tak jde čumet. Mhm. Tím bych se taky teda jako s dovolením pozastavil trošku, to je... No, to je Machine Head tady, jak měli tu, tak oni už teďka vydali, myslím, novou, tak tu předtím. Vydali tu desku, tak dávali na Facebook, že chtějí točit klip v Praze na tu jednu věc a říkali, kdo chce, tak ať bude píše, už nevím. Mm-hmm. Tak jo, jsem tam odepsal, no tak si mě vybrali ještě s pár lidma, tak jsme, tohle byl ještě takový ten Mighty Bar, co byl pod tím, pod Vyšehradem, už snad nejsou. Tak tam se to točilo a to bylo o tom, že on, tam byl vlastně jenom on, jak se jmenuje, Rob Flynn. No. A že jako přijde do baru a začne tam šupat kokain a chlastat strašně se všema těma, co tam jako sedějí, co jsme byli my. A pak jde na hajzlu a tam ho někdo zmlátí a z hajzlu přijde z Biblí a tu roztrhá. A my jsme jim měli... On chuť se na to podívat okamžitě, ale... No ono tam právě nezůstalo vůbec, takže my jsme tam celý den byli. Ještě to bylo v baru, takže jsme se všichni úplně zmastili. A nakonec to tam vůbec nezůstalo. No máš fotku. Mám fotku tady s Robem Flynnem, no. Nicméně, ale tam to spojení je přece ale trošku ještě hlubší, ne? Jako mezi tebou a Machine Head. No, já jsem se tam vtírnul k němu, že bych jim chtěl udělat nějaký jako design na něco, na desku nebo na to. A on říkal, no tak udělej merch nějaký. Tak jsem udělal 3 nebo 4 návrhy. I pak jsem ještě na Brutal Assault se potkal s tím jeho, no tam měl takovýho obrovskýho chlapa, který se o něj jako stará. Pravou ruku, no, mamku. Tak s ním jsem ještě mluvil, ještě jsem jako dával ty návrhy a pak už... On pak nějak dostal nějakou kýlu tady tu. Moula. Skončil v nemocnici a už to úplně jako skončilo. No. Takže mám návrhy pro Machine Head, který mi zůstaly tak jako do šupliku. No, může se třeba ozvat. No vy s tím vizuálem tady jako pohobitelně jste teda nějakým způsobem spojený. Vychází to jako už jenom stran tebe, což už jsme teda tady teďka docela probrali. Takže i v rámci třeba promo focení si dáváte asi záležet. No, tady jsme fotili Kurcův pásový opar, to tam je krásně vidět. Já, když to bylo... Šlo taky na přebal někam, kamr. Ne, já jsem... To jsme fotili Evu, že jo, asi, Lenku. Asi jo, no. A já jsem předváděl, jak by měla asi stát. Počkej, a Eva Lenka, to je no, ta poutavá slečna. Z té poslední desky. Tam to bylo jako Eva, ona se jmenuje Lenka. A my jsme jako zkoušeli, jak bude stát. Vlastně můžeš ještě propálit to příjmení a ona je tam v celku, jako že jo. Ona si říká, no, Lolo, je to jako modelka, která je v New Yorku a byla Tomáš Třiščíka, který to fotil. Tak to byla jeho bývalá nebo kamarádka, už nevím. Bývalá kamarádka. Tak nám ji jako sehnal, aby nám, protože jsme ji potřebovali i, aby byla do půli těla jako nahatá. No. A ona řekla, že jo, tak jsem jí předváděl. Jak by měla se tam ideálně postavit. Ano. Taky, když dojdou prachy na ateliér, tak prostě veme se, co je. No to je první promo fotka s Broňou, když k nám přišel. To jsme fotili v Budějovicích u řeky tam. Tak nám chtěl ukázat, co je zač. No. Co v něm vlastně je. Ukázal kasičku, no. Klasika Broňa prostě, no. Jdem se fotit, tak... Píčoviny. No, ale proto aspoň v té kapele prostě drží. No, pánové, máme to úspěšně za sebou. Oh yeah. Takže to zas tak strašný jako nebylo. Bylo to super. Aspoň já osobně teda jsem se dozvěděl spoustu zajímavých věcí od krve až po promofocení tady s kasičkou. A vidíš, že jsme hodný. Že jo, dosti a sásky ty to úplně rozsekly. Než se vrhneme na soutěž, která nás dneska taky samozřejmě čeká a nemine, tak si dáme zase další pecku tady od kluků a bude to pecka Insane.